Futsalový turnaj Praga Cup unikátně spojuje zdravé i handicapované sportovce. Nejčastějším účastníkem je totiž futsalová reprezentace neslyšících, která vynechala z 10 ročníků jen 3. Jezdí vlastně zejména na ty zimní, na ty halové turnaje a je to opravdu nejčastější účastník tohoto turnaje. Jsme rádi, že naše mužstvo může na Praga Cupu startovat. Děkujeme za pozvání organizátorům. Turnaje jsou pro nás velmi přínosné. Futsalová reprezentace neslyšících existuje od roku 2013. Loni skončila 10. na mistrovství Evropy v Německu. Ke zlepšení výsledku má pomoci i konfrontace se slyšícími soupeři na Praga Cupu. Zápasy proti slyšícím jsou rychlejší a obtížnější. Dodávají nám chybějící sílu a zkušenosti, které můžeme využít ve hře s neslyšícími. Trenér Petr Valášek vybírá reprezentanty ze 7 klubů neslyšících. Důležité je mít také hráče, kteří působí mezi slyšícími. Širší nominaci tvořím z 15 hráčů, z nichž ti nejlepší jezdí reprezentovat. Potřebujeme hlavně fotbalisty, kteří mají zkušenosti s hrou mezi slyšícími. S nimi se zlepšuje trénink i celkově naše hra. 10. Praga Cupu se ve sportovním areálu Hammer v Bráníku zúčastnili vedle amatérů známá jména, jako například Jiří Skalák nebo David Frič. Tradičním zpestřením turnaje jsou však v dobrém slova smyslu neslyšící futsalisté. Souboje s nimi znamenají pro soupeře nezvyklou výzvu. Hrali veľmi dobre, chalani sa veľmi dobre pohybovali, menili posty, majú nacvičené signály a hrali tvrdo do tela a to na nás platilo. Jako nemluvili, dorozuměli se jinak, takže my jsme vždycky jako nevěděli, kam oni budou hrát, tak to pro nás bylo těžké. Určitě si myslím, že to víc ty soupeře bolí a je to určitě asi hezký si zahrát proti týmu, který je handicapovaný, ale dokáže se určitě vyrovnat i těm týmům tady. A svěřenci Petra Valáška se slyšícím soupeřům vyrovnali. Po postupu ze skupiny vypadli v 8. finále. V konkurenci 24 týmů obsadili 9. až 16. místo. Důležitější než umístění je možnost reprezentovat. Chceme ukázat světu a vlastně naší státům, že na to máme a že i my neslyšící dokážeme hrát fotbal a že prostě to umíme.